Pan Odvárka je tady, je, vítejte. Prosím vás, událostí týdne bylo určitě pálení trenek na Hradě, která země to má. Spalovač trenek, nebo takhle by se dali využít ty trenky, taky to by byl lepší nápad. To jsou všechno tvorba z Facebooku. Tohle bych i pochopil případně, ale podívám se na další. A říkáte, že pálí trenky? Ano, Pražský Hrad. Come on, baby. Light my trenky. Prosím vás, tohle ten nájemníci nechali v bytě nepořádek a rozuřený majitel ho vyklopil z nákladňáku před jejich domem. Máme dokonce z toho video, to je skutečně z Facebooku nebo odkud. Oni se přestěhovali a on jim to převez, tak byl hodný. A vysypal jim to přímo před domem. Určitě zadarmo. A s tímhle člověkem velmi cítím. To je rocker, trošku starší. V autě, ale žije naplno. Jo, no. Nejdřív to vypadá, že je nemocnej, ne? On se raduje. A jede. A jo, no. A nakonec a tak, Lokínko. Ale moc s ním cítím, je mi moc sympatický. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.